Rygar Legendary Warrior je hra na Lynx. Předpokládám, že to bude teda kopie Rygara nebo konverze z automatů. Takže uvidíme. Tak zatím nevím. Nevím, já teda Rygara moc neznám, ani jsem ho moc nehrál. Zase titulky, jestli se to nezastaví. No tak to ani nemá smysl začít číst. I když ono to odjelo jenom ta první věta. No ty to rychle zmizí, no, takže bych to stejně nestihl. Ježíš Maria, to fakt Rygar, ale neměl. To malý rozlišení tomu moc nepřidává. Takže já můžu skákat a házet takovýhle jako věci. Tenhle mi asi skočí na hlavu, ne? Já mám otočený tlačítka do prčic. No, dobrý, takhle je to dobrý. Připravený, že si můžu posunout ruku a mám prvním tlačítkem střílení a druhým skákání. Ještě se tady podívám, jestli tady mám pauzu. Tamhle dole mám nějaký asi bonusy budu mít. Au, jsem nečekal, že ten pták mě sejme, když je to jenom dopravní prostředek. Takže můžu jít na to. Aha, tohle když seberu, tak všichni chcípnou. Ale nevím, co je. Dobrý, čak si ho odnese. Nic nedělá, jenom takhle pomalu leze. Štít. Můžu skočit dolů? Nemůžu. Musím z té plošinky slíst. Do strany. Hle, bonus. Tady za mnou vylez, to bude něco dobrýho. Tak nevím. Au. Aha, jedna rána je po mně. No nevím, proč jsem si myslel, že mám nějakou životnost. To vypadá jako nebezpečná díra. Se mi zdá, že to má nějaký větší dosah, než to má, ale to se mi asi opravdu jenom zdá. Tyhle vypadají bezpečně, tyhle plazyči. Tenhle ne, ten není bezpečný, když vytáhne ruku. Tohle si vemu, když se to objevuje za mnou. No, nevím, co mi to dává vůbec. To bych se taky měl. Body mi to dává, to vidím, ale bych radši nějaký schopnosti. Ale vpravo v těch čtverečcích jsem ještě nic nesebral. Oni jsou oblečený, oni mají obleček, tyhle ty plazyči. Jakou vestu. Je, tady bude nějaký boss. Jasně, tady otočím tenhle ten kýbl. Co? Konec levelu. Jo, boss není. Time bonus, rank bonus. Otočím kýbl a jdu ven. No tak zatím celkem v pohodě. Protože je to tak hrozně velký, oni to asi dělali na schvál, protože k tomu rozlišení, kdyby to bylo menší, tak už vůbec se neuvidím. Ale zase by to mohlo být takový přehlednější, plynulejší a podobně. Plazič. Koulič. Koulič, než se rozjede. A ani pak není nebezpečný, se mi zdá. Zatím mi to přijde moc lehký, takže za chvíli zdá se, že přijde něco, co mě spraží. Čekaj, když já vystřelím nahoře a kleknu, tak si ta střela klekne se mnou. To je dobrý. Dozad hezky, odvážně. Zkoušel nějaký útok, ale nevyšlo mu to. Tohle jsem se vrátil tisíckrát. Se beru ještě po tisíc první. Druhý. Ale to je čas a to pod tím jsou asi životy. A je, tady něco vítáky, oheň. Ano, dobře. Nemám se pustit.
No, co to bylo? To jsem nebyl já, ne? To jsem byl nějaký mrtvej už. Co je? Game over? Já jsem myslel, že tamhle to jsou dva životy. Tak asi ne. No tak znova. Aha, to je level. Jo, tamhle mám obrázkový životy. Tak musím být opatrnější. No tak když tenhle ten blbně tady to... No, musím být opatrnější, už je po mně. Protože tady dát bacha se na tohohle ptáka, který nic neděláš ke všemu. Ne, já můžu... Můžu naštěstí ve vzduchu to ovládat, takže to je v pohodě. Jsem měl zdrhat, já jsem nezdrhal. Zatím až na tu flucací díru bych řekl, že je to v pohodě a stačí být opatrný. Nechodit k něm moc blízko, neskákat do nich. Bojím se, kapšel. Mizel. Dobře, asi budím hrůzu. Hele, je tady bez toho. Samotný pták. Nevím, jestli jde sejmout, ale radši to zkoušet nebudu. Ježišmarja, co to tady děje, co se děje? Tak. Bych nerad, aby mi ho pustil na hlavu. No, doufám, že se dožiju toho, že v těch čtverečcích budu něco mít. Nebo jestli tam mám něco nějak dát. Taký paroháč. Asi něco objevilo. Hele. Nemám nějaký jiný útok. Zdá, že jo. Mohl bych mít delší útok. Protože, a což teda nemám. Protože do všech stačí zatím stejně jenom jedna rána. Otočím kýbl a jsem za prvním levelem. Přeskočit to nejde. Nejde. Takže druhý level. Takže mohl bych se dostat aspoň do třetího teďka. Nevím, jestli ty věci nějak mám používat, nebo se o to snažit, nebo jestli oni... Hele, já můžu střílet, tohle je střílení nahoru. Je tohle ještě bez ohně. By mě nemělo ohrozit. Na ten oheň a tady ten zeleňák trošku tady machruje, ale zatím ještě nikdy nedomachroval. Nedotáhl to machrování do konce. Ten už na mě skoro šach. Zeleňák, tuhej. Otazník. Tečko. Byl asi čas, doplnilo mi to myslím čas. Nevím kolik jsem měl, ale myslím, že méně než 100. Otazník, nevím, co mi to dalo. A furt něco beru a furt nic nemám. A je, já jsem tady. Dobrý. Celá jako je těžký. Takže už to neskáče. Jak to, že teď to tam dělá takovou mezeru mezi těma skokama? A teď to skočilo rychle. A ono je to různý. Že mi sem nedají nějakýho bose. Jsem cvičený zatím. Tohle co uvádlo, co to má znamenat. Štít. To jsou asi taky nějaký body. Já už chci otočit kýbl radši. Zkoušejte tady na mě nějaký triky. Jo. Dobrý, otáčím kýbl. Stanu body a jsem ve třetím. Nějaký konkvisti. Čtyřicet pět tisíc. Tak
a zase stejným stylem pokračovat dál. Ale tady někde asi si myslím, že bude boss časem. Život! Paráda, no. Mohl jsem mít ještě o jeden víc, kdybych tak trapně neumřel na začátku. Nebude to mizet, doufám pode mnou. Štěstí ne. Ovládání to má celkem v pohodě, takže není problém tady s tím přeskakováním úplně. Jak by se mohlo zdát. Takže tady sami tyhle zelenáci se mi moc nelíbí. To jsou nějaký jiný plošinky? Ne, nebudou taky padat. Já jsem střílel. To je, jak to, že jsem ještě žil. No tak, teď jsem z toho. To, že mi to nestřílelo. Čekaj, já jsem skočil. No normálně to střílí. Tak já nevím. To možná, že jsem měl tu věc, tak jsem měl jako ještě jeden život. To střílí v tom vzduchu, jsem pochválil ovládání a ve vzduchu to střílí prostě nějak blbě. Teď. Nevím, je to divný. Vyskočím mačkám, prostě nestřílí to úplně vždycky, když chci. A navíc, když já ve vzduchu vystřelím, tak hned spadnu dolů. Mám 0 životů. No, já tím výstřelem ukončím ten skok nahoru. Proto jsem zaplul do té díry teďka. No, tak před chvílí to bylo úplně tak krásně rozehraný. A teď už jsem v háji. Co to bylo zase tohleto? Skáče furt stejně vysoko, ale když chci jenom málo, tak hned vystřelím. Právě ten skok zmenší. No, to byla moje blbost, no, já jsem se měl ještě vrátit o kousek a pak teprve v skákách, to já to vím. Tak znova. Game over, no ale to, že jsem tam zařval hele na druhým. To, že jsem tam zařval na začátku tolikrát, nebo na začátku teď. To bylo dobré. No tak zase k tomu budu mít výtku, k tomu ovládání ve vzduchu. Že to ten přeruší ten výskok. To je taky blbý. To nejde. A nejhorší je, že někdy to prostě ve vzduchu. Teď jsem zmáčkl ve vzduchu a nestřelilo to. Teď zase. Taky ne. Teď jo. Jo. Teď ne. Já jsem sejmul toho ptáka. Mudle jsem stoupnul na hlavu. No tak to je blbý, když to někdy skáče a někdy ne. Teda střílí. To někdy střílí i na zemi? Nebo nestřílí? Chci otestovat. Teď to nevystřelilo. Teď taky ne. Co to je? Co to má znamenat? Nemám rozbitou klávesu. To nestřílí prostě. Si to dělá, co chce. Moment, nechte mě teďka bejt. Na nějakou blbou klávesu, nebo co je ten nesmysl? No každopádně na týhle klávese to střílí úplně trapně, skoro ne. Tady na týce to za emulator. To ne teda, to by takhle nešlo. To mě zapte.
Moment, musím se podívat. To je Mednafen, ježišmarja, tam to nemůžu předělávat. To bych předělával týden a stejně blbě. Ještě se podívám na ovládání. Ovládání. Už to mám stejně předělané. Dobře, předělám si ovládání. Chcete to? Máte to mít. Alt Shift 1 je konfigurace ovládání. Takže Alt Shift 1. Nahoru. Nevím, proč je to tam dvakrát. Dolů, doleva, doprava. Option 1. Podle. Rapid Option. To nechci. Option 2. Ne, teď dělám blbě. Asi. Rapid Option, pauza. Bčko. Rapid Bčko, Ačko. Aha, takže znova. Alt Shift 1. Nahoru, dolů, doleva, doprava. Option. To bude Shift. Option 2 bude. Ne, blbě, ještě znova. Ježišimare. Shift, Alt, Shift 1. Nahoru, dolů, doleva, doprava. Option bude A. Option 2 bude S. Pauza bude Enter. Bčko. Bude X. Ačko bude C. A je to. A teď jestli to mám špatně ty tlačítka. Co tam? Jo, teď to mám dobře. Střílí to furt. A že jo. Tak teď by to mohlo jít, tak zapte mě, ať hraju na ostro, tak. Takže teď se nemůžu na nic vymlouvat. What? No příště, až tam bude hra s otočenýma tlačítkama, tak to budu zase předělávat. No nevadí, příští hra mě nezajímá, zajímá mě teď, že to dohraju. Nechci to pauzovat. No, tak to byla jenom taková zkouška všechno a teďka pohoda. Ještě se mi nestalo, že by mi ho pustili na hlavu. Ale pustili mi ho dozad. A já jsem slyšel takový to piu, jakože padá. No, takže zase v prvním levelu nemám život. On přijde ještě, já to vím. Že by ne. Odešel a už nepřijde. Já to slyšel. Jak to, že teď chodí ze zadu, když předtím nechodili? Normálně odlítli a o to. No, to je paráda, když se teďka můžu spolehnout na to, že zmáčknu a ono to opravdu vystřelí. Uf, všechny jsem sejmul najednou. Pořád nemám tam tu věc, co jsem sebral minule. A to vypadá, že jsem měl furt stejný střely. To je napad... Ale mohl bych mít nějaký, sebrat si nějaký power-up, který by mi dal delší střely. To by bylo dobré. To je docela takový nablízko moc. Tak. Ale oni chcípli, že už jsem byl tady u konce. Takže 3 bonusy, rank bonus, to nevím, co znamená. Takže druhý level. 100 sekund na to mám.
Ještě hodná díra. Jo, ty zeleňáci, ne? By měli najednou začít lítat. No ještě ne, no. Jsem si to myslel, že jo. No, přijde mi to docela hratelný zatím. To sice takový... taková kostrbatá hratelnost. Že já jdu... ty vystřelit a on se u toho zastaví. Nějaká zajímavá věcička. Ale taky mi to dalo asi jenom body. Život. Tak se mi to líbí. Já už mám dva životy, ne? To jsem neměl. Navíc. Tak dopadne. Čeká. Dopadne. A hned letí, takže teďka to zkusím. To asi dobrý. Nevím, jestli v tom byla nějaká taktika, ale... si myslet, že jo. Téčko. To vypadalo jako, by mohl být time, jako čas, ale ne. Nedalo mi to nic. A už mi skoro dochází, teda 20 sekund. To není úplně hodně. A tady bude kýbl, takže je dobrý. Ten čas je tam docela... No ono, když člověk normálně běží a nezastavuje se tam a nepřemýšlí, tak to bude asi v pohodě, ale... Rank, nevím, co je rank, 700. Takže tady zařvu, jo. Tady bude hodně zelených. Se musím vracet hlavně. Když na mě poletěj, klidně se vrátit o kousek. Sejmout je z dálky. Nevím, jestli bych se měl jako takhle skočit a vrátit. Jestli to k něčemu bude. Jen tak nestřílet ve vzduchu, nebo mi to zkrátí ten skok. Až když padám dolů, tak můžu už střílet v klidu. A když letím nahoru, tak ne. To je nebezpečí. Ještě někdo bude tak. To je docela natěsno ke mně. Nic jo. Co tady? Ha, já to věděl. Jsem o výčích. Tady byly ještě další dva. Jsem teda nečekal. No prčic, to bylo přesně ono, že jsem střelil, když jsem skákal nahoru. Když oni tam vylítnou, tak já potřebuji střílet, no jenže... takhle dopadne. To bylo těsný. Když umřu, tak mám nový čas, takže teďka už nemusím spěchat. Tak už by stejně měl být konec, měl jsem nějakých 20 sekund, myslím, nebo 30. No, to říkám. No a jsem dál. Tak co, rank? Jaký mám rank? Za 700 furt. Za 1000. To je možná, jak daleko jsem se dostal. A repulse bonus, to nevím. Sedmdesát sekund, no, doplnilo mi to. Co je tohle? To nejde, to asi nejde zničit. Mhm. Červové lezoucí ze země. Ještě, že tam čekají, až je zabiju, no, tak tyhle už nepočkají. Co to je? Báňák. Ale schytal to hned. Jsem myslel, že tady vylít nějaký pták, ona to byla větev, jak se sem přisunula z toho stromu. Tady objevilo, ježiš, zase tenhle ten štít. Dá se štít, že jo, no. Bahňák.
Radši ho nenechám rozkoukat. Kdo ví, co by vymyslel. Bylo něco hezčího, ale bohužel asi jenom body. Tady toho je. Tečko, to už jsem sbíral minule. Co objevuje v šutru, jo, taky. A furt lepší než ty lítáci. Bojím, já jsem se bál, že se nestínu otočit. Něco mám. Nějakou věc. Už je konec. $156,000. Tolik jsem v životě v žádném Rigarovi nenahrál, protože jsem to vždycky maximálně spustil a vypnul. Tak, pátý level. Teď jsem si nevšiml, jestli tam bylo nějaký písmeno, minule tam bylo Ečko. Hele, nějaký zlatý líták. On udělal nějaký úhybný manévr. Co tyhle ty šutry nebudou padat? Ne. Ti trčí dolů, aby nemohl dělat úhybný manévr. Tak mě zabil, protože ho nedělal tentokrát. Je dobrý, že se nemůžu praštit do hlavy, že tam není žádný strop. Tečko. A tohle vypadá zle. To vypadá jako boss. Co to je? Jaký lano? Co to na mě hází za rakety? Jak ho mám sejmout? Aha, já ho nemůžu sejmout. Tam byla dole nějaká věc, co jsem chtěl, mě vyděsil. On už nic nebude házet. Co tohle to za díru? Co to má znamenat? Dobře, když se nic neděje, pohodě. Lezeme. Dobrý, dobře. Konec. Aha. No, trošku mě to vyjevilo teda. Tak co je tady nějaký písmeno? Jako v Moon Patrolu, když jsem došel do jedné sekce, tak bylo další písmeno, tak není. To bylo asi nějaký jenom součást designu. Byla součást hry. 350,000. Dva životy. Šestý level. Hele. Tady ten plazič. Co tady bude za novýho nepřítele? Než se odplazí, tak se tam připlazí ten druhej, ne? Dělej, zaber. Prohrábni trochu. Takhle se to dělá. Tady máš podjet. Téčko. No tak přece jenom to byl čas, ne? Dodal se čas na 90 sekund. Tak asi jo, asi jsem se to spletl něčím jiným. Tohle nevypadá dobře. Kostry, lepky. Domorodec vyskočil z chýše. Všechno chcíplo. To nevypadá na domorodce, to je nějaký divný stvoření tohle. Šutr. To je jenom pozadí. Těch tam je. A je dobrý, že mi nepadají na hlavu, že padají vždycky tam, kde nejsem. Že zase dobrý v tomhle ohledu. Teď bude asi konec. Ještě ne. Ale dlouho tady nikdo nebyl. Plazič. Čas jsem si vzal, nekoukal jsem se, kolik mi to dodalo. Ale asi něco jo. Hodně plazičů a konec. O, mě to jde. A tady jsou pořád nový a nový věci tady v těch místnostech. Teď je tady nějaký kříž červený. 380,000. Šestý level, takže sedmý, že jo, teďka.
Hlavně mi nedávejte lítáky, když tady musím skákat. Ježišmarja, co jsem říkal? Se proto nevracím. Dobře, jak se vrátím. Když tady něco bude. To jsem přesně čekal, že tam bude tahle blbost. Něco zezadu. Sejmul jsem to. Tady bude velký skok, já se vrátím, protože čekám zradu. Ne jo, až teď. To není dobrý. Ještě jsem byl pohotovej. Nikdo? Já chci pevnou půdu pod nohama. No jo, jsem se měl zase asi vrátit, já jsem doufal, že mi to vyjde. Tam bylo co, že jsem chcípnul. Samý přeskoky. Já jdu pryč. Už jsem utíkal. Doprava jsem chtěl takhle sem skočit. No to bylo úplně krásně bezpečný. To je asi ta nevýhoda, že... Skočím přímo jemu do ksichtu a nestihnu zareagovat. Tu velkou grafiku. Tak tohle byl ale podvod. S tímhle nesouhlasím, tohle budu reklamovat. Já jsem stál, šel jsem doprava a furt jsem na té plošince byl. A když jsem se chtěl vrátit a dal jsem doleva, tak jsem se otočil doleva. A spadl jsem. To je úplný nesmysl. Se nemohlo stát, ale stalo se to. Takže oni viděli, že jsem moc dobrý, tak už nevěděli, co proti tomu udělat. Ale tady, jak tak na to koukám, tak já asi nedostanu nějaký delší střílení. Tyhle dole se bát nemusím, já jsem čekal třeba, že oni vystartujou po chvíli, ale ne, oni se tam opravdu jenom plazej furt. Tak teda vypadá. No problém bude, že já teďka už se tady budu snažit běžet rychle a nebudu dávat pozor a o to víc budu chcípat. Zase na druhou stranu já jsem chcíp vždycky v prvním levelu. Teď to vypadá, že nějak nechcípám, že bych to možná mohl i přežít. Tady musím počkat, až on se trošku odplazí, protože je tam málo místa. Tamhle pták zapomněl svýho útočníka, který ho vždycky nosí, tentokrát jel bez něj. Čas. Já jsem se nepodíval. Mě připadalo totiž teď, že mi to ten čas nedalo. A dalo. 20 sekund to dává. Ne, to jsem neměl, jsem nechtěl skákat, ale tak když už jsem teď vyskočil, tak dobrý. Oj, co dělá v baráku tyhle ty? Čiže je to zabilo. Tady ohrožujou. Rank 300. To by mohlo jít odmáčknout taky. Takže tohle by taky všechno by mělo být v pohodě. Nepřipadá mi to jako úplně těžká hra nebo nějaká zákeřná. Takže... Stačí dávat bacha, co to je? Tak. O, tak teďka mám další střílení. Ale pomalejší zase na druhou stranu. A stejně se musím skrčovat. Já jsem čekal, že to zamete i toho plaziče. Ne, nezamete. Pryč? No trochu opožděná reakce, ale štěstí se mi to nevymstilo. To jsou opravdu asi jenom... Aj, body.
Ach jo, no, tak teď to zrovna dlouho čeká. Já nevím teda, jestli to má nějakou zákonitost, nebo jestli je to náhodně. To řekněme, vyskočilo rychle. Hlavně, že jsem zatím musím řešit proč a jak. By mohl být konec. Dobrý. Takhle jsem si to hezky přivolal. No, tohle jsou kunkvisti. Teprve 40 tisíc, ještě 300 mi chybí, abych byl tam, kde jsem byl. Hlavně nedělat blbosti. Já jsem neztratil život, takže tady bych ho měl někde sebrat. Mně přijde, že jich mám nějak podobně, jako jsem měl předtím. I když jsem ho ztratil předtím. Ne, tady budou tyhle přeskoky. Se zelenýma. Co tam bojím? Nic. Když tak můžu ještě skočit zpátky. Kdyby něco. Nesmím se bát, protože když se bojím, tak vystřelím moc brzo. Pak víme, jak to dopadá. Zajedu do bažiny. Hezky vyskočit a až teprve jak padám, tak teprve střílet. On se docela i rychle pohybuje, ten zeleně. Tak tohle už jsem myslel, že nepřežiju. Nebude asi bezpečný. Možná taky. Pro jistotu vystřelím, když jsem v pádu. Tak. Poprčit, teďka jsem si to nenačal. Jsem si nenaskočil dopředu. Teď jsem je sejmul všechny. Jsem si chtěl naskočit, jenom tam nakouknout. Asi na to přicházím, že opravdu jak padám, tak mám střelit, i když nevidím. To je čas. Mi došel. A teď já jsem nikde úplně nečekal dlouho. No a mám po střelách. Tak to ne. To byl podvod. Tak teďka s těma velkýma střelama jsem to dělal pomalejš než předtím, když jsem ztratil život v prvním, jo. Tady je to Ečko. No, mám jeden život. No, a mám dva životy. Ale nemám ten, co jsem sebral. A já nevím, v jakém levelu jsem ho vždycky sbíral. Maximálně tady v tom. Takže doufám, že ho taky seberu. Jej. Můžu skočit na záda. Ten jsem tam měl spadnout, to už bylo pozdě. Ten čas je docela zlej. Pro lidi, kteří to nemají naučený, kde se co kdy objeví. Musí postupovat teda pomalu. Ale čas. Mě doplnil. No tady je aspoň pevná půda pod nohama. Takže to jde. No, nějaká hvězdička, nevím, co to bylo. Jenže potom tamto přeskakování. Aha, už mě se vrátili moje zbraně. Uznali, že to byla chyba. Ne, zametání parádní. A kdybych si nebral ty věci z těch a necouval, no taky zabere nějakou tu sekundu, která mi potom může chybět. Stejně to asi kvůli skóre jenom. Tady to. Už bych byl o 10 km dál a já se pořád takhle vracím pryč. Uf. Zas tak akční ovládání to nemá, abych si věřil na to, že se otočím doleva a vystřelím. A
Normálně by to samozřejmě mělo jít, ale přesto to ovládání je takový trošku topornější. Respektive, že se otočím, tomu bych ještě věřil, že stínu vystřelit, to ne. A ten život jsem nesebral teda. Já si to teď zkusím. No, on taky chvíli natahuje, než to hodí. U milisekundů. Tak tohle bude zlý. Tohle bude zlý. Tady začnou chodit přece i ze zadu, ne? Nebo co to tady začali dělat? Ne, tady je tohle to, což nevím, co je. Já jdu radši rychle nahoru. Tady vystřelí raketu. Dvě rakety. Jak to, že ale předtím už je nedělal? Se mám takhle asi vyhejbat? Děti, oni úplně těsně nade mnou, tak jak se mám jako vyhnout? No to nejde. Předtím byl asi nějaký zaseklej. Mojí. Když se to povede, tak se vrátí zpátky přímo do toho. No tak jako dál se asi nedostanu, jako tady, co s tím mám dělat. Tak jsem to předtím sakra udělal. No, on nestřílel ty rakety, tak... No, aha. Ještě to zkusím jednou, ale jestli mě tady zabijou znova. Nechci pauzu. Tak hrát to půl hodiny, abych zjistil, že nevím. Takže já nebudu brát, schválně, nebudu se zdržovat zbraním těch věcí za sebou, protože tam stejně ten bonus asi nedostanu. Do toho inventáře, ten se tam vždycky objevil mimo tu rozbitou věc, rozbitelnou. Takže já jenom budu makat dopředu, ale zase tam může být život, že jo. Ale zase pak ztratím ten život tím časem. Já se na to radši vykašlu, teď jsem byl odvážný, jsem nepočkal, až se odplazí. Prostě půjdu furt dopředu. Já to slyšel, jak padal. Nechci to, já vím, že mi dává ty samý bonusy, abych... Teď se tam objevilo něco, tak. Nevím, co to je. To jsem měl minule, když jsem měl ten život navíc, tak nevím. Tak. Je to mnohem rychlejší teda, takhle. A ten čas mi snad vyzbyde. Uvidíme. Ještě ke všemu minule jsem taky neumřel na začátku a ten život jsem nikdy nesebral. Takže když ho teďka nebudu se snažit ani tady najít, tak ho stejně taky neseberu. Tady budou zase ty lítáci, že jo? Nebo tady ještě ne? Já myslím, že jo. Čas. To bych si vzít mohl. Se vyplatí se vrátit. Hele. Mám dva power-upy tentokrát najednou. Mám nenápadnej ten plazíč. Hele, já jsem ten vohýnek sejmul, on jde se střelit. Ježíš, tak to mě teda nenapadlo. Tak to je fajn, to nemusím čekat na to, jak náhodně se vyspí a vystřelí, ale prostě ho sejmu. A možná to jde třeba jenom tady tou speciální zbraní. Takže level 3 začne. To nějaký baseballisti to jsou, to nejsou kungfisti. Takhle nasazujou tu nohu vždycky, když hážou ten míček. Bude určitě ono, to je jasný. V takovýhle hře se musí vyskytovat baseballáci. Život. Nebo dali jen tak do cesty, jak jsem si ho teda vzal, no. Ježiš.
moje oblíbené přeskakování se zeleňákama. Musím se toho bát, protože jinak cípnu na čas. Byl těsný. Co vyletí, to je naprosto jasný. Že on tam vyletí stejně ještě, podle mě. Tady určitě něco bude. Vylákal hezky. Jsem vylákal, abych teďka počítal s tím, že tam bude ještě další, to už jsem nevylákal. Ne, ani nemusím vylákávat, stačí, když s tím počítám, že tam budou a prostě při tom pádu rovnou vystřelím do neznáma. Teď. Sejmu toho prvního nejnebezpečnějšího a tam s tím už si poradím. Co tu dělá? 17 sekund. Šel docela rychle. Stejně ten čas nemám. 10 sekund. Uf. 5. Tak stejně to bylo těsný. Takže čtvrtý level. Nevím, kde jsem vzal tolik bodů předtím, no, protože jsem to, já to teď nevyžírám. No, uvidíme. Body stejně nejde. Skočím na záda. No, jsem dokonce přeskočil komplet. No, tohle by měl být ten lehký level. Čas si vemu ještě, bych to měl ještě lehčí. To je hodně věcí, ale jednoduchých. Můžu vystřelit novou střelu, jakmile ta moje jedna zmizí, takže na obraze může být jedna moje střela. No. Úplně nejlepší občas, když ji mám někde v dálce. Čas, paráda. Tak jsem bezbraný chvíli. Úplný problém to kupuju tady v té hře není. Pokud se tohle děje v jiných hrách, tak tam to často problém bývá. Můžu mluvit konec, ne? Když vidíte, jak jsem dobrý, tak mě dejte konec, co je to? A tady to dopadne stejně jako minule, útěkem. 68 tisíc. Nevím, co jsem tam minule sbíral, že jsem měl tolik. Si to začne naskakovat až teď. Ježíš, teďka jsem u těch zelených nebo zlatých přeskakováků, ne? Nebo ještě ne. Jo, jsem. Takže tady za to jsem se nedostal, mám takový pocit. Ale čas. Skočit, vystřelit a spadnout už s tou střelou do prčic. On jsem se měl skrčit, no, tak teďka jsem úplně holej. No, že on když dělá ten nálet, tak jde dolů a ho normálně netrefím. Jo, tohle je tohle, aha, no tak kočná. On je těsně nade mnou a já nevím, kdybych mohl aspoň to sestřelit. Čekaj, když jsem mu sestřelil tu raketu, nebude mít třeba další už. Že měl třeba jenom jednu. Aha. Ještě tomu moc nevěřím, ale možná, že jo. No jo. Já mu tu raketu musím sestřelit a on pak nemá. Stejně mi to stálo život. No, ale aspoň jsem přišel jak na to. Snad teda, jestli to není nějaký můj výmysl. Ale myslím, že jo, že poprvé jsem mu ji taky sestřelil úplně omylem.
To je zase na druhou stranu, ale nevím, proč se tam mám pořád možnost vyhýbat. Když to vyhýbání mi ani nepomohlo. Nefungovalo. Prčic. Ztrácím čas. To mě dává plný prd body. A je, tady budou tyhle ty lepkožrouti. Cípl na obraze, tak v pohodě, oni lezli z těch lebek, aha. Oni lezou prostě tady od zhora, ze zhora. Ne, přímo z těch obydlí. Sakra, plazič mě málem sejmul. Ta z nich to můj život, bohužel nebyl. Tady není cíl. Čas, takže už je to v pohodě. Nelítá to nějak daleko. A mám tohle upgrade, tak. Tak to je asi v pohodě. Takže další level 7. Tady jsem ještě byl. Tam se stala ta zrada, jak mě to schodilo do dolů, i když nemělo. Protože jsem byl naprosto v bezpečí. No, kdyby to nebylo na čas, tak by se to podle mě dalo. Pohodě. Opatrně hrát. Ale když je to na čas, tak... Tady něco letělo. Já to viděl. Moc dobře. Ono je to stejně nějaký zaseklý, já jsem skákal. Nevím, je to nějaký divný. Chci ho rychle střílim a chci ho rychle vyskočit. Tak on prostě ne a ne. Opatrně, musím to přežít, musím se dostat dál. Jsem celou dobu za obrazem, vůbec nevím, kam letím. Nic, jo. Nic nelítá, to se mi nelíbí. Chtěl, abych si zvyknul na to, že nic nelítá, ale čas. Pak mě to sejmulo. No a zase, to je úplně stejný ten samý příklad. Já tady můžu skákat jako bláze. Ono to neskočí. Vždycky je to tím, že jsem otočený sem, vystřelím po něm a chci skočit na druhou stranu. A když to zkouším bez něj, tak to jde. Co to dělám? Už by mohl být konec, ne? Zase, ale tentokrát se mi to konečně povedlo a skočilo to. Tak teď už se to nepovede. Ty hodu, co se stalo? A žiju. Jak jsem to přežil? Tak za to bych si zasloužil dojít do konce. Zázrak, co jsem tady udělal. To už jsem viděl, že se nedá. Ale stal se zázrak. Oni jsou tady vevnitř. Já jim nevěřím. Do prčic i parchanti jedni. Mohl jsem je podběhnout, ale... On to není konec. Já myslel, že je tam konec. Že to je tohle. Takový podvod na mě. Musel jsem to risknout i podběhnout, protože už byli z obou stran. Naštěstí to vyšlo poslední život, no tak tohle byl pekelný level. Vsadím se, že ten, kdo to umí, tak to je úplně v pohodičce. Osmý level. Mohli byste mi dát aspoň jeden život, až mě tady něco překvapí.
podezřele často mi dávají tady ten upgrade na tu zbraň. Jsem myslel, že něco letí, on je to větev. Co to je? Já žiju. Nevím jak to. Začíná se stávat, že nevím jak to, že žiju. Nechci radši nechat vyklubat, protože třeba po mě začnou střílet. Se mi to klube pod nohama. Ještě, že mě to nezabíjí, dokud se to nevyklube. Ježiš, co to dělají? To jsem si minule pochvaloval, že mi neskáčou na hlavu tam, kde stojí. Teď se mi klubou pod nohama. No, to je přesně ono. Ne, to nebylo zase tak těžký tohleto. Jenže tady je problém právě s tím, že já když střelím na jednu stranu a rychle se potřebuji otočit na druhou a vystřelit, tak to prostě z nějakého důvodu nejde okamžitě, nebo skočit, když potřebuji na druhou stranu rovno. Game over. No já myslím, že tohle to stačilo. No ten předposlední level, kam jsem se dostal, tak ten mi dal zabrat. Tam byla halus, že jsem to přežil, nevím jak. Ale tady myslím, že by to ještě šlo, když bych počítal s tím. Jenže on se mi klubal za zádama. No protože kvůli tomu ovládání, no škoda. Ale ovládání není úplně špatný, jak bych čekal, že by mohlo být. Ono je docela dobrý, ale právě tady ty maličkosti, co se tam dějou, že já vystřelím doprava a potřebuju se rychle otočit doleva a střílet. Tak asi, že mám tu střelu vystřelenou doprava, tak to nejde na druhou stranu. Asi. Jako vystřelit nejde, dokud ta střela letí, to jo, ale otočit se aspoň. Ale ani to otočení mi tam nějak nešlo. To ještě vyzkouším. Že já vystřelím. A v tu chvíli se chci otočit, tak to jde. Ale když tam jsou ty nepřátelé, tak to prostě nejde. Nebo když zrovna potřebuju, tak to nejde. Nevím proč. Protože tady jsem střelil. Toho jsem chtěl zabít a pak jsem se chtěl otočit a zabít toho druhýho. Samozřejmě, že by mi to nestřílelo, dokud nezmizí ta střela, ale pak hned, jak bych ji měl, tak bych hned to hodil. No přijde mi to... Nevím, kdyby se mi to stalo jednou, tak neřeknu, tak bych si myslel, že se to prostě stalo náhodou. Ale to samé se mi stávalo, když jsem stál na té plošince. Střílel jsem do toho ptáka. Netrefil jsem ho. Tak jsem potřeboval utíct na druhou stranu a skočit. Respektive šikmo skočit na druhou stranu. A neskočilo mi to. A několikrát za sebou mi to neskočilo. Často mi to stálo život kvůli tomu. Takže tohle tam trošku komplikuje to ovládání. Jinak je to ovládání úplně v pohodě. Takže na to jinak nejde nic říct. Grafika je teda jako dost hrubá, ale to bude asi na tom Linksu u všeho, jo, to nemůžu. Když tady vidím jednotlivý pixely, tak to nemůžu tomu nijak vyčítat, ale jako jinak v pohodě si myslím, grafika. Ten pohyb je trošku cukatej. Což zase asi bude limitace té konzole. A celkově, kdyby mě bavil normální rigár, tak tohle si myslím, že je dobrá konverze. V rámci možností, takže docela podle mě dobrý. Levely jsou docela jednoduchý, bych řekl. Nejsou dlouhý. A když se to člověk naučí, tak teda pak budou asi všechny jednoduchý. Ty těžký, co jsem tam zažil, ty dva poslední, respektive ten předposlední, tak samozřejmě mě to připadá těžký. Ale předpokládám, že ten, kdo si to naučí a trošku to trénuje, tak pak to pojede úplně v pohodě a v klidu. Bude vědět, kde kdo vyletí, kdy má vystřelit. Já už jsem se naučil, že když tam přeskakuju přes ty plošinky, tak vždycky, když vyskočím a jakmile začnu padat dolů, tak vystřelím pro jistotu, kdyby se tam něco objevilo. Když se tam něco objeví, co by bylo moc blízko, tak ho to sejme. A když ne, tak prostě nic. Takže tohle dost pomáhá. Akorát ten čas mi tam trošku vadil, protože toho je opravdu málo. Takže potom jsem zkusil to proběhnout bez toho, abych si bral všechny ty věci, co jsou vlastně hlavně na body. Takže to se potom jakž tak ždalo, ale zase na druhou stranu, když ty věci rozbíjím, tak tam můžu sebrat čas, který se mi přidá.
Ale myslím, že je tam náhodně, že to není přesně v každý věci, kde, že bych si mohl říct, tamhle to musím rozstřelit, tam je vždycky čas, to asi není. Stejně tak jako ten život, kde, který tam občas je ve otazníku. Trošku mi přišlo divný to, že já si tam rozbijím ty náhrobky nebo bedny, nebo jak tomu říct. A objevou se tam různé věci v tom, ale vůbec nevím, co to je. Mně to připadalo, že je to všechno jenom na body. Ale jako vypadaly tam i různě ty věci. Jako nějaký power-upy, ale že by to mělo nějaký vliv na něco, to jsem úplně neviděl, takže nevím. No takže podle mě je to zdařilá konverze. Hratelná, pěkná. Kdo má rád Riggera, tak určitě by měl rád i tohleto a líbilo by se mu to. Protože já třeba, když mám rád nějakou hru z hracích automatů třeba nebo někde a pak vidím konverzi a není to úplně blbá konverze, jako třeba hra Gunforce na hracích automatech, moje nejoblíbenější hra. Tak ta má verzi, konverzi na SNES nebo Mega Drive, na něco takového. Tam je to samozřejmě hrozně zkrácený a o mnoho lehčí. Ale i tak je to pěkný si to zahrát, že to takhle někdo předělal, je to trošku jiný. Takže je to fajn, že to není úplná blbost, úplně odfláknutá hovadina. A tohle právě není, tohle je taky super. Takže já docela doporučuju, ale jaký tomu dám hodnocení? Super tomu nedám. Možná, kdyby tam nebyl ten problém s tím ovládáním, jak se nemůžu otočit, když zrovna potřebuju. Když nepotřebuju, tak to všechno funguje, ale když potřebuju, je taky možný, že jakmile je tam víc nepřátel, nebo jeden líták, tak jsem to zkoušel, byl taky nepřátelé a otočit se šlo. Že by to bylo jako náročnější a pomalejš to reagovalo, se mi taky nezdá. No. Prostě kdyby tam nebyly tyhle věci, tyhle dvě maličkosti, tak možná, že bych tomu dal super. No, není potřeba nad tím přemýšlet, protože ty maličkosti tam jsou, takže tomu dám průměr. Takže já to vypínám a vylosujeme hru na příště. Riggera odsaď odstraňuju. Vezmu si platformy. A vylosuju platformu. Co to bude? Amiga, LMS. Amiga. Tak a jaká hra z Amigy? To snad není pravda. Stundenglas. Das Stundenglas. Zase něco německy, ale tohle tentokrát nebude hra. Já to vím, to už vidím. To je... Stunden je hodina. Glas. To není klas. Klas je jako třída. Třídní hodina. Ale glas. To nevím. Ale stejně mi to zní jako nějaký slovník nebo něco takového německý. Takže tady opravdu příště se už možná poprvé použije náhradník. A ten náhradník se jmenuje následovně. Wizardry V.I. Bane of the Comic Cosmic Forge. Škovy zraky. Wizardry, jo. To vůbec existuje na Amigu. To je nějaká pitičkářská RPG hra, ne? Nebo něco takovýho. No a druhý náhradník? Fire. Dobrý název. To se mi líbí. Taky neznám. Tady se můžete podívat na seznam videí, případně pořídit nějakou odměnu. Včetně toho odznaku pod kamerou. A já budu příště hrát hru z Amigy. Stundenglas. Což předpokládám nebude hra. Ale třeba se zase pletu. Každopádně, jestli to bude hra a bude to zase vyžadovat němčinu ke hraní, tak to si moc nezahraju. Ale jestli to bude nějaký slovník nebo nějaká opičárna podobná, tak náhradník bude Wizardry. Bane? Nevím, co je Bane. Of the kosmická PC, nebo co.
To teda mi přijde nějaký podezřelý, že by takováhle hra byla na Amigu. Jsem žádný Wizardry nikdy nehrál, takže nevím, a tohle je nějaký hodně pozdní díl. VI, co to je VI? 5, 6, 6, Wizardry 6, něco takového. No takže uvidíme, co to bude příště teda. Jsem na to zvědavý, jestli tohle bude hra nebo ne.